Čo sa za šufríka a dneska to je šufríko z dobrodružňáku Smaky. Čusí. A jak sa lidi môžete všimnúť, čumte na tamhleto. To je, prosím vás, ten boss na Merkuru. Jo, jinak pro info, jsme na Merkuru, pokud to ještě nevíte, v minulém díle u Maky jsme se dostali na Merkur, z Venuše jsme rovnou letěli a jo, máme teď teda na pořadí to, že bychom chtěli teda zabít bose, který je na Merkuru, což by měl být podle mě nějaký snad magma slime nebo něco takového. Jsem o to celkem zvědavej, jenom co jsem tak jako viděl, nějaký slime obří by to měl být nějaká taková ta kostka, že jo. A jo, a bohužel tady, jak si můžete všimnout, že jak se blbě vygeneroval, tak jo, je prostě celý vidět a díky tomu jsme to našli. A jinak je hrozně hustý to sluníčko, čumte na to, jak je obří, prostě na tom Merkuru to fakt mega. Můžeš se už vykecat? Jo, pardon, prostě, už lezu za Maky, jdu jí rychle pomoct. No a lidi samozřejmě určitě hodte like, pokud máte rádi tyhle ty naše vesmírný dobrodružství s Maky. A jako na féra mi to taky baví, ale je vidět, že i jako ty lidi to baví taky, protože i minulé Venuše, když jsme letěli na Venuši, tak taky vás to bavilo, takže jo, jsme rádi. A jinak ještě pro info chci říct, že co máme v plánu dneska, máme v plánu dneska zabít toho bose a zároveň potom letět teda i na nějakou další planetu, na to se teda budu bohužel muset ještě nejdřív podívat, kam vůbec budeme moci letět. Ale z tohohle bose bychom měli právě získat konečně novou raketu. Co tam je? Jídlo. Beru. A toto. Nic moc. Gold jabko. No takže jsem na to zvědavej, Maky. Dobře, je hustý, jak mají ten armor na sobě. Pozor, Maky, on tě chce zabít, hele. Jo. A je to fakt zvláštní, jak prostě neslyšíte ty žádný zvuky. Ale už jsou víc slyšet než na tom měsíci? Jo. Venuši? Tak ne, hele, je tady ten cheese zase. Sejra! Nice. Jsou enchantovaný knížky. Nemám baťoch, nic neberu. Dobře, nevadí. Maky minule ztratila baťoch pro ty z vás, kteří jste neviděli ten minulý díl. Protože jsme tady nějak blbě přistáli teda. Ne, Benda prostě nevěděl, že musíme mít něco s sebou. Právě, bohužel. Jinak počkej, pozor, vybouchne, určitě vybouchne, chcípni, vybouchni, jelej, vybouchni. Tak ne, zbíj ho, jo, dobrý. Dobrý. A lopata. A teďka, když tě začnou utočit, tak jsme v háji. A počkej, to je goldový jabko. Ne, chtěla jsem to vzít. Tak se vem. Ne, v pohodě. Cože? Mám tři klasický. No dobře, vyhodím nějaký věci. Oh, co to je Evolved Magma Creeper? Nebo co tam bylo? Tam bylo, se uvidíš. Magma Cube, evolvovaný. Jo. Já úplně nechci jako třísknout těch do těch. Já taky ne, no. Přesně do toho, co myslíme. Jinak teda musím říct, že teda on má 270 srdíček, mi to ukazuje. Takže budu Maky potřebovat tvoji pomoc. Jo, už třískám, počkej, bacha. Ne, tady nemůžu třískat. Ale jako ne, že ne, on mi teda nedává žádný damage, takže je to v pohodě. No, vidíš, ty zase stěžuješ, to je hrozný, zase vystarčíš. Ale dáme ho do rohu a budeme do něj mlátit, co ty na to? Ne, Maky, pomoc. Hodně štěstí. Jak hodně štěstí? Já ti nemůžu pomoct, když začnu třískat do nich, oni půjdou pak do mě. Ne. Jo. Ale já ho zatím zabiju. Jako ani ty endermeni mi nic nedělají, jo, no, takže... Vidíš, zase hysterčíš. Pardon, no. Dělej, chcípni. Chcípni. Dobrý, další ještě den. A oba dva jsou mrtví, tak dobrý, tak. Jdeme teda zpátky na Magma Cube bose, jinak teda pro info, on ten... Ubírá půl srdíčka ubírá. No, ten pavouk minule měl nějaký stage, jakoby, že nejdřív byl teda na zemi, pak byl nahoře, a pak byl zase na zemi a zase nahoře. No a tenhle ten magma boss teda jako nic. A tak co bys chtěl? Ten jen prostě skáče jak dement. A třeba se teďka ještě zmenší, jako no, ne, to neříkej. A znova ho budeme muset zabít, sakra. Sakra ne, hele, já tady mám si lahvičky. Nice. A SPčka. Hej, ty jsme ho sebrali, já jsem ho chtěl právě. La. Tak konečně jo. Mám taky klíč, jo, tak mě nevajít. Dobře, otevři to. Co? Geiger counter? Click to see your current radiation. Jo, to je...
To je jako jenom na to, aby jsme věděli, jako, jakou máme radiaci. Asi jo. Možná by to ukázali do chatu, že já mám vyplay. Jaj, tak počkejte. Já mám vyplay, kdyby náhodou se mi tam furt ukazovat nějaký věci, no. Kudem tady, aha, Maky, já jsem asi silně zradiovaný. 76%. Nevadí, málo. Kolik máš ty? Jak to mám vidět? Se koukni. Ono to je přímo na tom, na těch věcech, kde... Co? No, kde mám armor, že? Takže to nevidím. Je takhle. Tak nic. Smula. Nevadí. Takže lidi, asi budeme muset jít hledat dalšího bose, protože... My jsme měli najít něco jiného? No tu raketu. Sakra. Ten schematik podělaný. Sakra. Takže jdeme najít ještě ten schematik jako dalšího bose, dneska budeme muset dát ještě. Tak jo lidi, už jdeme teda otvírat konečně druhou čestku, vlastně jsme dalšího bose, prosím, ať tam je, jo, je tam schematik, paráda, berem ho a jdeme rychle postavit další loď, jdeme hlavně nejdřív, že jo, počkej, Maky, mě tak napadlo, kde máme ty rakety naše? Já jí mám u sebe. Aha, no já ne, no já se musím portnout. Na tu, na naší smrt. Takže vlastně můžeš se... Juj. No, jsem tam. Já doufám. Já se musím portnout na Maky. No, toho jsem se bál. Tak jo lidi, jsme tu konečně. Už jsem teďko si sebral věci, díky bohu za to. A já si musím dát ještě věci někam nějaký, protože... Trošku... Já začínám hledat nějaký, jo, tady máme celkem rovný povrch. Jo, už to chceš stavět, jasně, viď? No jasný. Já právě přemýšlím, co můžu vyhodit, tady ty, no to nepotřebuju třeba. Právě potřebuju si sebrat tu raketu z toho, takže tohleto. Děkuji a jdeme rychle, urychleně, teda domů. Maky, mi tak napadlo, máš benzín? Mám benzín, ještě 6. Já jsem si říkal, jestli ho náhodou nemáš, jsi neměla v tom... Ne, to jsem měla naštěstí takhle u sebe. Stranou. To je dobře. Tak, tady si dáme raketku, tohleto. Ale mě tak napadlo. No. Já nemám fuel loader. No, tak jsme v prdeli. Já jsem ho nechal na venuši. Já kabel mám teda, ale nemám tam to. Já solární panel taky, ale nemám fuel loader. Lidi, my jsme, ten Merkur je fakt prokletej. Tady musíme fakt, už dvakrát jsme používali, jo, jednou teďko použili jsme game mode a teďko po druhého bohužel musíme teďko udělat taky. Protože nemáme podělaný fuel loader a my, protože jsme ho nechali, že jo, jinde. Benda ho nechal jinde. Dobře, no já jsem to podělal, no. Nenapadlo mě prostě, to je to, že jsme letěli právě hned z Venuše na Merkur, protože kdyby jsme letěli na Zemi, tak si to ještě připravíme všechno a no, chápu, prostě jsem dement, no. Tak jo, takže bohužel, Game Mode 1, tady dáme teda Fuel Loader, to je, já nevím, Ultimate, to je tenhle ten, jasný, on, no, vezmu ho dvakrát, no takhle tady prcnu. Akáte ho teda otočím, aby teda Maky nenadávala. Jo, děkuju. Jo, jak minulé. No tady můžeš dát kabel. A... Počkej, takhle, tak můžeš dát kabel tady. A tady teda prcnu ten solární kabel. A je to teda napojený, no, omlouvám se. Já tam mám zase radši dvě. Tak, a je to vyřešený. No a jo, prcněj tam teda ten benzín, napojí se nám to tam. Dobrý, mám. Nandá se nám to tam a my můžeme směle odletět teda krásně domů. Krása. Přesně tak. Nevím, jak dlouho teď máme zase čekat, jak se to naplní. Tobě už to skoro máš, což je fajn. Myslím si, že tam musí být zase tam malinkatá ještě čárečka, aby to bylo hotový. Dobře. Koukám, tak až to budu mít, tak řekni, jo. Já myslím, že ty už to máš. Jo. Jestli jsi teda vpravo. Asi jo, veď. A tady? Jo, hele, máme to. Takhle to bylo už minulé, už to šlo. 3, 2, 1. Tak teď jsem zvědavý.
Ty vole, já jsem zmačkala space, ale mně se to neodkliklo. Ooo, takže půjdu já rychlejc. Jo, jo, jinak bychom byli na stejnou. Právě já jsem si myslel, že jsme oba dva najednou. No, já jsem to taky zmačkla, ale tý raketě se nějak asi jako nechtělo, no. Raketě se nechtělo. Mm. Tak ahoj. Nevadí. Aspoň uvidím tvůj zadek. Jo, já si teď dám fotečku zase. No a jo, lidi, uvidíme se asi až... A trochu si mě spálil svéma tryskama. Pardon. Sebralo mi to srdíčko. Lidi, uvidíme se asi až u nás na zemi, až budeme mít připravený všechny ty věci, ať už můžeme odletět teda někam jinam. Jinak koukám, kam bychom teda mohli odletět, tak tady teda je možná Ceres, ale to ještě nevím, to je týr 4, nebo koukce maky můžeme letět i na Jupiter? No vidíš. Což je celkem zvláštní, protože Jupiter je plynná planeta. No tak jsem zvědavej. Tak jo lidi, už to konečně máme, už jsme konečně připravený čučte na tuhle tu raketu, vypadá fakt dobře. Taková velmi magická mi přijde. Mně přijde, že je hrozně velká, všimněte si na to, že už to tady musíme mít teda 25 těch, jo. Teďka na to čujem, že to je fakt jako 5 na 5, jo. Je to fakt velký, takže stačí, že to vlezem, dáme to samozřejmě space, 3, 2, 1, teď. A rakety už se jsem rychlejší. Krásně připravují na odlet. A jinak, rozhodl jsem se nakonec lidi, že pojedeme na Jupiter, protože tam je ještě nějaký Ceres, což je měsíc právě od Jupitera, který vlastně na něm pro nic není. Vlastně to je jen měsíc a jako maximálně, co na to můžeš získat, tak je nějaká krystalizovaná voda, což nevím, k čemu jako použijem. A tak jsem se rozhodl, že pojedeme právě na Jupiter, tam by měl být taky boss. Ale pozor, na Jupiteru je velká radiace, fakt velká prej, a že tam jsou dokonce velký magmatový jezera, jo. Takže to bude prej docela složitý tam docela hledat toho bose, protože se to nachází právě v těch magmatových jezerech. Takže Jupiter. Ano. Jenom Jupiter, pak si můžeš všimnout, že tam máš dokonce ještě nějaký... No, Europa. Je to hodně, no. Dobře. I když ale ten Ceres teda není jakoby měsíc. Už jsem dala Jupiter. Jo, dej Jupiter, v pohodě. Když tak potom můžeme na ty měsíce, jo, od toho Jupitera třeba i potom třeba kouknout, jo. To by mě celkem jako zajímalo, jak budou vypadat. Hele, jdeme to. Jo. To, vidíš, jak vypadá ta loď. Vidíš to modrý, to je hustý. Viď. Tak, držím to hezky. Ty, a vidíš pod náma to červený? Ještě to nevidím. Na mapě mám pěknáky. No, na mapě to vidím. No. To jsou ty velký magmatový lávový jezera. Hustý. A já to pustím. Dokud to nevidím pod sebou, tak je to v pohodě. Dobře, zase blesky jsem teďka viděla. Ha, pozor. Ty jsou... Víš, co to je? To jsou podle mě mráčky nějaký, ne? No a doufej, že do toho nenabobraš a nezboříš se. Ne, dobrý. Wow. Maki, ty tady máš dokonce i... Ty? Včelky? A ty jsou i u nás, ne, tyhle? Hele, ty les? Wow, dostal jsem velký hit, protože jsem spadnul. Já taky. Jo, ale tady asi ale docela... Ale tyhle jsou i Dona. Já myslím, že tyhle jsou i u nás. Jo, vybáhat na to. Jinak tady asi celkem vysoká gravitace, viď? Asi jo. Že jakoby neskáčeme jak normálně. Červený ten. Maki, pozor. No. Je tu vysoká gravitace, takže když spadneš z jednoho bloku, jako když vyskočíš z jednoho bloku a skočíš dolů, skoč takhle, tak dostaneš hit. A jo. Takže pozor na to. Orange scent, tak to chci domů. Wow. Hele lidi, já si rovnou dám waypoint. Musím si ho dávat taky? Lodě? Ne, nemusíš. Save, tak. Dobře. No a jo, Maki, chtěl jsem ti říct, že tady v těch lávových jezerech teda poprvé má být boss někde. Že to musíme najít prostě tu jeho... Skrýš právě v těch lávových jezerech, že to je hodně prej těžký najít vůbec. Ok, já jdu tam k tobě. A druhá věc, máme si prej urychleně udělat nějakou základnu. Já to jsi nemohl říct dřív. Že prej je to strašně složitý tady vůbec jako přežívat, že nebudeme jako schopný nějak dlouho jako tady přežívat. Tak tady máš sklo. A jdu stavět. Ty stav tutu, ty stav, nebo já budu stavět tohoto a ty stav základnu. Tak to nedělej až tak velký, jo? Jo. Prostě jenom, ať tam máme kyslík, chápeme se. Jo, ty byla, teďka jsem si řekla, kurva, kde to mám, dobrý, mám to. Je, Maki, ne, zprosta. Pardon. A já jenom taky to, cože?
Já jsem něco řekla? Jo? Jdo, maky je zprosta. Ne, sranda lidi. Máš, já jsem si zapomněla, tam už jsou zombíci. Kabely? A věci. Já jsem si zapomněla vzít to. Kabely? Ne, kabely mám, nemám doha, jak se to jmenuje. Já nevím. Solární panel. Jo. To jsem zapomněla. Já taky. A do prdele. Ach, boha, no dobrý, tak dělej tohleto aspoň a lidi, třetí případ, kdy používáme game mod. Tohle už fakt není možný, ale dneska tohle ten dnešní díl je fakt prokletej. Solar panel, my jsme měli myslet, že tenhle ten, já teď nevím, to je v podstatě asi jedno. Lidi, ten díl je fakt prokletej, prostě musíme používat game mode na to. Ach jo, hele, tady máš solární panely. Proč začínám umírat? No to bude ta radiace, právě že tady je strašně moc, takže se máme rychle právě zavřít. Já umřu, víš? Ale. No tak budeš tady mít náhrobek, no. Nikdo to nevadí. Shit. A pozor, už jsou tady skeletoni, jo. Běž pryč. Maki už umřela. Pardon, já bych se tam jinak nedostala. Chápu. No, uděláme si prostě takovouhle lak. Halo? Co se děje? Dobrý. Uděláme si prostě skrýš lidi a já myslím, že tady to asi dneska i ukončíme, protože to bude celkem dneska chaotický takhle na závěr. A ten díl už je celkem jako dost dlouhý na to teda, abych se přiznal. Máš ještě sklo nějaký? Ne. Jo. Na. Jo, tady. Sorry. Já ještě mám. A asi tak lidi. Já myslím, že to tady dneska ukončíme, jestli mezi tím s Maky uděláme teda základnu. A uvidíme se příště u Maky na kanále. Tak se zatím mějte a zatím čus.